Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 6, prázdná hvězdička, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, utvoř otázku, spočítej a napiš. Přečteme zadání. Ela má dva balíčky u stolu a čtyři balíčky u okna. Mám utvořit otázku. Co mě zajímá? No, určitě mě bude zajímat, kolik má Ela dohromady všech balíčků. Pustím se do toho, ale nemám zde místo na znázornění, musím zrovna vytvořit příklad a vypočítat ho. Tak jdem na to. Ela má dva balíčky u stolu, takže dva, dvě, napíšu dvojku, a přičtu a čtyři balíčky u okna a čtyři. Dvě a čtyři rovná se šest. Dvě a čtyři rovná se šest a dopíšu výsledek do odpovědí. Ela má šest balíčků. Paráda. Jdeme na další slovní úlohu. Malá. Ema má šest perníkových hvězdíček a ulomí čtyři perníkové hvězdíčky. Opět musím vytvořit otázku. Co mě zajímá? No, asi, kolik zůstalo malé ele nezlámaných perníkových hvězdíček. Jdeme počítat. Šest jich malá. Emma měla. Ulomí. Tady je taková prasklina, to je jako bez. Čili budu ubírat ty čtyři, co zlámala. Šest bez čtyř. Rovná se šest bez čtyř, rovná se dvě. Výsledek zapíši do odpovědi. Malá Emma neulomí dvě. Hvězdičky. Druhá slovní úloha hotová, a tu třetí tu zkuste sami, určitě vám půjde.